Za odmenu teda získavaš tohto šarmantného chlapca, až si ho můžeš užít. To ono podle mě dělá hodně, když víš, že každý bys tady zabil s prstem v babku. Co si myslíte, že je mojou prácou? Nevím, nějaký škrče možná. Že čo? Co ti řek to první? Asi nějaký model, alebo čo, já nevím. Presne som vymazal to, čo si typla. No, boxer som nie. Čau, majster. Čaute priatelia, opäť sa nachádzame v Prahe, to znamená ale jedno, že ideme točiť nové video, ale ako môžete vidieť, tak sme není v gyme, pretože tuto Lišák není moc športovec, takže dneska budem žiť jeho život, takže som zvedavý, že čo za mňa má nachystané a těším se na to. No, Lajoško teďka přišel, já tě tady vítám u sebe doma, Dárek. Ty si vlastně mě naposled, myslím, že to jsou 2 roky zpátky, zničil. To jsem tě šetřil, podle mě. Čas, pojď les. Dávaj. Teraz už určitě vidíte světlo na konci tunela. Jo, najednou. 6 hodin jsem tam byl autem, dostal jsem přes držku jako svině. Oh. Já už jim nevěřím. Nevěřte fajterům. A vracel jsem se 6 hodin zpátky. A čekal jsem na tenhle ten svůj moment. Říkal jsem si, jak ti to jako můžu vrátit, víš? Okay. Tak jsem si říkal, fight to. Pravděpodobně by to neklaplo, sportovec jsi výborný, takže dneska si vyzkoušíme, jaký seš youtuber. To bude tvoje dnešní úloha, já vím, že spousta lidí na to má názor, že to je velmi jednoduchý a že prostě jenom si točíme videa a ty si, Lajoško, dneska zkusíš celý ten proces místo mě. Dobré, jo, takže vy nezapomeňte dát like a jsi ready? Jasné. Tak my jdeme na to. Já jsem byl teďka na dovolený. Sportovní, začal festival. Přirovnal bych to něco jako UFC Camp možná, si myslím. Může být. Náročností. Každopádně, je pondělí dneska a já jsem minulý týden nenatočil video. Máme 3 hodiny a v 6 hodin musíme vydávat, protože vydáváme pravidelně, že jo. To znamená, tvým úkolem bude vymyslet content, který budeme natáčet. Doporučuji něco snažšího, protože na to máme jenom 3 hodinky, takže žádná velká produkce. Musíme to natočit, zrealizovat, sestřihat, udělat thumbnail, že jo, a to video přidat na YouTube. Máme na to 3 hodinky. Natáčel jsi někdy něco sobě sám? Točil jsem si svoje vlogy, jo, ale jakože na telefon. No, jasně. Jasně, chápu. Proto pro tebe mám jako takovou pomůcku a to je tady Marian za kamerou, protože učit s kamerou tě by bylo extrémně náročný. Dobré. Takže Marian bude tvůj kameraman dnešní. Už jsi vlastně pokročilejší youtuber, už máš peníze na vlastního kameramana. Takže hele, za 3 hodinky to vydáváme, kdybys potřeboval s něčím pomoct, tak dej vědět a good luck. Dobré, díky, pečky. Čau. Si musím premyslet, že o čem to bude. Ste ma hneď hodili do hlbokej vody. Ja neviem, no. Tak ty zvykneš chodiť asi do ulic, nie? Alebo takto. Veľmi dobře, já jsem čekal, že bude těžký pro tebe něco vymyslet, takže jsem jako si tak něco předpřipravil, co bychom mohli dát. Co si myslím, že by bylo jak zajímavý dosahově, jak zajímavý pro lidi, tak by to bylo snadný natočit, i snadný potom sestříhat a relativně se to dá stihnout do těch 6 hodin. Lajoš říkal něco do ulic, což vždycky má úspěch, když do toho zapojíš, že společnost nebo veřejnost. A mě napadl takový jeden koncept, a to bylo, že by ses mohl ptát lidí na ulici, co si myslíš, že děláš za povolání. Dobré, to vyšlo. Spoustu lidí si myslím, že bohužel tady v Čechách tě pořád běžná populace nepozná obecně, že UFC zápasníky a seš na Conora třeba. Já tyhle ty videa jakoby nerad točím, protože je to nepříjemný chodit za těma cizíma lidma. Ale já si myslím, že to zvládneš bez problémů, jsem si jistý. Já bych se bál ti neodpovědět, takže když vidím ty uši, takže si myslím, že... Já to jsem zvědavý a já sám. Žel. Takže toto je dobrý content. Ano, content. Nezapomeň, hele, like. Jo, odběr a uvidíme se příštího videa, jo, vždycky. Já tě ještě ukážu. Dobře. Tak super, tak jdeme na to. Dobře, pojďme na to, jasné. Jsme tady u Paládia, jo. Tady, tamhle Paládium. S Kubou jsme tady točili vlastně video, kde já jsem ukazoval lidem Kubovu fotku, jestli se jim líbí. Okay, a lidé na něj nakládali, že jo. Ale no tak, točili jsme to tady. Já ti nechám teďka volnou ruku, máš k dispozici tady našeho skoro skvělýho kameramana Mariana. Dobré. Dám ti jeden jediný tip, a to je, když s někým děláš rozhovor z vlastní zkušenosti, předávat jim ten mikrofon, když mluví oni, protože jsem ze začátku dělal to, že jsem se něco zeptal, nechal jsem si ho tady a byl slyšeno. Jasné. Dobre, tak poďme na to. Tam je nejhorší ten první moment se k někomu odhodlat a jít. Dobre, ale pojďme asi tam, ne? Na to, pred to Paládium. A teď přichází taková ta klasická věc, co dělám i já, a to je, že se snažíš co nejvíc to oddálit a hledáš si ideální lokaci. Tady? Ne, tu ne, tak třeba, ne, tu taky ne. A chodíme tady dokola, jo. To už moc dobře znám. Dobrý deň, môžem sa vás niečo spýtať? Mojou úlohou je, aby ste si skúsili tipnúť, aké je moje povolanie. Jaký youtuber, ne? Předpokládám. No, to je teraz můj trest, že musím robit youtubera. Moje povolení nějaké jiné. Tak vidím, že máte ruky taký fitness trenér. Fitness trenér to není, ale má to něco so športom, takže jste dost blízko. Sport, no tak. Ten MMA, alebo jak se to volá, nebo já to nesledujem? Presne tak, presne tak. Som profesionálny MMA zápasník, takže vy ste moja prvá obeď a hned to aj vyšlo. No takhle, Lajoško, on je hrozně skromnej, ale to je vlastně slovenský UFC zápasník a top 20 na světě. To může být, já to velmi nemám pravdu povedať. Jasné. Super. Lajoško, skvělý, naprosto skvělá práce. Sice si zdysil moje povolání, že si řekl, že to je tvůj trest, ale já ti to prominu. Ale za mě super, jediný taky si myslím, nedával jsem úplně pozor, myslím, že si to nechal už nedával jsem, že? Vůbec. Fakt to jsem v životě nerobil, že jsem chodil po ulici a oslovoval lidi, takže... A cítíš se komfortně, jako, nebo dělá ti to problém, nebo seš úplně... Víš, čo jsem v pohodě, no. To ono podle mě dělá hodně, když víš, že každýho bys tady zabil s prstem v hladku. Ne. Čo si myslíte, že je mojou prácou? Nevím, nějaký škrče možná. Že čo? Že čo jste povedali? Na obličej nějaká práce, no. Já i na obličej. Na obličej ne. Zkuste ještě něco jiné. Nelze si vás sypnout. Dajte nějaký... Televize. Televize. Radio ne. Netuším. Dobre, tak já vám povím, že jsem športovec, MMA zápasník. Vypadáte na to. Ale každopádně ďakujem pekne za ochotu. Co ti řek to první? To jsem nepočul, ani já, možná to bude počuť na videu. Na obličej. No, asi nějaký model, alebo čo, já nevím. Skúsime túto pani, pozrite. Dobrý deň, môžem sa niečo spýtať? No, thanks. Please? No, thanks. A little one. Yeah, no, thanks. Nemôžete, nemáte čas. Aj. Prvé odmietnutie. Víš, to je super, že kdyby ses chtěl vykašlat na svoji fighterskou kariéru, no, tak můžeš šlápnout do youtuberství. Akože je to můj plán, keď nie, že vykašlem se na fighterskou kariéru, ale ještě pofajtujem pěkně, vyhrám titul a potom a pak do toho si založím Hero a budem zarábať. Já ti s tím rád pomůžu. Dobre. Džimreťák. Ještě raz. Džimreťák. Džimreťák, jako džimret. Jaj, ano, nie, skús ještě něco. Policajt. Policajt tiež nie? A skús ešte ty. Ja neviem vôbec. Daj posledný tip. Takže to je nejaký kanceláři třeba. Kanceláři. Mám svoju kanceláriu, to je pravda. Trošku ináč vyzerá. Dobre, babi, nechám vás. Moje povolanie je športovec, som MMA zápasník profesionálny. Takže každopádne ďakujem za váš čas a prajem pekný deň. Ďakujem. Lajoš, za mě super, ano. Skvělá práce, myslím si, že máme dostatek materiálu pro dnešní video. No a teďka už přichází další část, přesuneme se domů a ty se pustíš do takzvané postprodukce. Pojďme na to. Lajoško, máš vlastně dvě části za sebou, vymyslel jsi to, zrealizoval jsi ten nápad, jenže teď je třeba to video sestřihat, postprodukčně upravit, nabarvit a tak dále, přidat hudbu. Milion věcí, jo? Chápu, že stříhal jsi někde něco, dělal jsi někde s premiérou. Ne. Já taky ne. Já jsem stříhal ve Final Cutu, takže ani tady já ti nepomůžu, ale náš skoro schopný Marian. Bude tvojí berličkou teďka a když nebudeš vědět vůbec nic, pravděpodobně, tak on ti aspoň maličko pomůže. Já si vlezu za kameru a Marian ti bude nápomocný. OK. Takže Lajoško, čím začneš? Tak akože ja by som to normálne vypustil takto celé video von. No počkej, to není celé video, tam máš několik těch videí. Ja ich mám dať dokopy. Áno. No. Čiže ja by som spravil to, že dáme si tu všetky videá, ktoré sme natočili teraz vonku. A poviem ti, koľko to má dokopy. Dokopy len táto časť má 14 minút. Ja bych to skrátil tak na 10. No. Čiže čo musíme spraviť je si vybrať tie najlepšie časti. Čiže toto je časová os videa. Tu na vidíš, že je celé to video, tak ako ide. A keď chceš niečo vymazať, tak je to veľmi easy. Ja na to použijem síce klavesové skratky, ale tu to spravíme, tu je taký, že Razer, tu žiletka. A len tam, kde to chceš zmazať, napríklad chcel by som celú túto prednú časť zmazať, tak kliknem. A idem na šípku a môžem zmazať backspaceom. A mám tu iba túto časť videa. Easy, ne? Easy, veľmi. No, takže nechám. Vôbec netuším. Ukázal som ti to veľmi jedno. Dobre. Asi nebudeš strihať všetky. My sme sa pýtali asi 10 ľudí, ktorí sme tu boli podľa mňa dlho. Dlho, veľmi. A Lajoško, máme... Kolik? Je celá 4 hodiny, takže máš na to kolik? 20 minút? 20 minút je v pohode. 20 minút je v pohode. Na nejaké 3 videá, že? No, dajme tomu dvoch ľudí. Dvoch ľudí mám. Čo si sa ich pýtal, tak vyber tie top momenty. A teraz to je tak, jak to má byť. No jak si mi to tam, ty si tam už niečo rezával. No ja som ti len ukázal, aj som zmazal len tú nejakú časť jednu. Hele, říkali ti, že vlastne děláš v office, jo. Tak si predstav, že šéf ti řekl, hele máš 20 minút, za 20 minút potřebuji mít 3 lidi sestavit, dá dohromady, vidíme se. Vieš, čo by som mu dal. Strašne rozmýšľa, tuto vysekáme. Hezky. Čím to vymažem? Počkaj, zabudol som, delete. Ja tu rozmýšľa, tu to sekneme. No. Neviem, čo myslíte? Či niečo? Presne som vymazal to, čo si typla. No dajte ešte jeden typ. Dlho nič, potom už išla povedať a ja som to vymazal. One eternity later. No šéfko, hotovo. Hotovo, jo? 10 minút ešte, rezerva. 10 minút dobrú, ty vypadáš na deň, jak sa pustíme? Starší, jo. Táhle paní v bílém, víš? Jak má červenou, jak jde teďka. Šiltovky? OK. Pome. Pojď kameraman. Dobrý deň. No ta nebyla moc výřečná. A střih. Redaktor nebudem. Spustej. A naši střih. Niečo, skúste. Daný. Ale redaktor zatím asi nejlepší. Hezky, dobrý střih, tohle bylo krásný. Dobre, ideme ďalej. Krásný, jsi si vystřih, jak se fotí se mnou. Aké je moje povolanie podľa teba? Aký ten? Asi to bolo, ale to je pekne stojeno. Trošku tupí ty nůžky máš. Ja ti povedal, je boxer. No, boxer som nie. Čau, maj som. Boxer jsem není čámajsa. Hele, za mě jako na první střih super. Ty střihy byly takový hodně jako... Nehrály moc symfonicky, že to bylo vždycky tak ničeho tam přišel ten střih. Nechával jsi tam hodně, že jak tam jdeš k těm lidem, ptáš se jich, je lepší, když rovnou tam nastřiháš ty lidi a musí to prostě, že dneska lidi neudržejí pozornost. Ale za mě super a myslím si, že super je, že teďka uvidíte, když to Marian se střihá, jak moc dělá postprodukce. Keď se na mě takto pozře, že jaké je moje povolání podle teba? Jaký trenér? Já ti dám nápovědu, podívej se na jeho uši. Jo, boxer. I'm sorry, Evander. It's your ear. No, boxer som není. Som MMA zápasník, ale tak dobre. Box, MMA, není to úplne ďaleko a ideme ďalej. Ďakujem pekne. Áno. Jenom když holky pôjdete tady do videa. No poď, už keď chceš fotku. Ale to som ti dal zadarmo, tak? Podľa mňa fitness trenér. Nejaký zápasník? No, už si veľmi blízko. V podstate si to aj strafila. Ja som MMA zápasník. Takže veľmi dobre a za odmenu teda získavaš tohto šarmantného chlapca, až si ho môžeš užiť. Ja tak prodal Lajoš. Poď kameraman, dobrý deň, môžem sa niečo spýtať, prosím vás. Aké je moje povolanie? Ježišmaria. Jaký redaktor? Pro televizorová redaktor Lajoš Klein. Tejto pani by som sa spýtal. No, to by bylo super. Dúfam, že ma nevyfacká. Dobrý deň, môžem vás na chvíľočku vyrušiť? Ja, nerozprávate. I don't speak. This is my son, but now is realita. To se tady stává, no. Podle mě i Češi mi to říkají kolikrát. Sorry, I don't speak Czech. Pavle, počkej! Tak bojovník určitě, MMA. Je to tak. Boxer. No, boxer nie som, skús ešte jedno. Ne? Nie. Něco jako fighting. Přesně tak. Já bych řekla, že to bude nějaký sport, něco takového. No a zkus si nějak konkrétnější typnout, že o jaký sport jde. Nějaký box? Box to není, ale boli ste veľmi blízko, som MMA zápasník, ale ďakujem každopádne veľmi pekne a za odmenu môžete sa tuto vyfotiť s chlapcom. Dobrý deň, môžem sa niečo spýtať? Fakt nezdržím vás veľmi dlho, lebo je naozaj teplá i mne. Ja by som len potreboval vedieť od vás, že keď sa na mňa rýchlo pozriete, že aké je moje povolanie. To nevím. Nie, skúste jeden tip. Nějaký bloger. Bloger? Není som bloger. Tak až si představit, že bys se s tím živil? Asi ne. Když dělal videoeditora? Jak jsem to 10 minut, tak už má bolí chrba z toho. No, já jsem tě tady vyfotil, já tu fotku ukážu a říkal jsem si, že kdyby se na mě takhle koukal, tak se sestřihám být tím videem sám. Já být tím počítačem, tak to sestřihám jakoby automaticky sám, podívej se. Pokus. Takže jediný, co ti můžu říct, je to fakt skvělý, chámo. Perfektní, ale nepostupuješ. Hele, máš za sebou asi tu nejtěžší část, ale furt to není kompletní balíček. Dneska je důležité, abyste na obsah chrl na všechny sítě. Vymyslet nějaký post na Instagram, nebo něco, co dáš na storíčko. A hlavně thumbnail, což je úvodní fotka, která je vlastně v tom videu, jo, protože to je, tam máš miliony různých videí a hrozně záleží, ať si všimnou toho tvýho videa jako první. Jo, já jsem zastánce toho, že thumbnail dělá prostě 50% úspěchu. To už po tobě nebudeme chtít, ať tady thumbnail děláš, že to je složitý, ale co by si tam na ten thumbnail dal? No asi někde v městě, keď jsme byli už, držel jsem ten, čo to bylo, mikrofon. A byl jsem už při nějakom člověkovi. A vyšiel som sa o niečo pýtať. Lebo zás to je taká vec, že takéto niečo som ešte v živote nerobil, čiže ľudia ma ešte s mikrofónom v ruke pri cudzom človeku nevideli, niekde v meste, takže podľa mňa už by si možno niekde mysleli, že toto môže byť veľmi zaujímavé video, že to si určite pozriem, pretože takéto niečo... Ešte... Já vesmě souhlasím úplně, jenom bych tam dodělal nějaký detaily. Dal bych tam dvě třeba holky, nějaký, protože vždycky interakce kluci holky je důležitá a nějaký překvapený výrazy třeba těch holek, jo, nebo tvůj, nebo něco nakombinovat, protože emoce prodávají. Okay. Takže něco takového, ale vesmě super, jako udělal bych to stejně. A nezapomeň určitě dát reklamy do toho videa, protože potřebujeme peníze, že jo. Na závěr, nezabudněte dát like, odběr. Please, whatever. Komentář. A to je všechno za nás, podle mě. Já si myslím, že jsi to zvládl líp než já tvůj trénink. Takže já ti gratuluju, kdyby si kdykoliv chtěl, trošku jsem ti tady utek, promiň. Kdyby si kdykoliv se rozhodl, že si chceš skončit jako fighter profesionální, místo u nás v editorském týmu máš jistý, jo? Vlastně budeš tam kluky spíš jako asi dozorovat, já myslím, že pak budou fungovat. A to je od nás asi všechno, takže jestli jste si video užili, díky moc, my se vidíme zase příště a nezapomeňte dát like, odběr, komentár. A to je všechno. Protože já to všechno čítám a bacha. Se vás najdem podle VPNky. Von, já ne. Čau.